V turistickém centru v Lysé nad Labem můžete navštívit výstavu fotografií mapující působení oddílu Eška Joli Lysá nad Labem. Vystavovaná sada fotografií mapuje širokou činnost tohoto oddílu v průběhu 100 let jeho působení v Lysé nad Labem. Konkrétní oblasti působnosti tohoto spolku najdete v popisku našeho videa a tak neváhejte a využijte příležitosti spojit tuto návštěvu například s prohlídkou relativně nově otevřeného turistického informačního centra, které naleznete v budově Staré radnice na Husově náměstí v Lysé nad Labem. My se s vámi jako vždy u dalšího videa těšíme opět na viděnou.